Děkuji za slovo, pane předsedající. Vaším prostřednictvím k vám samotnému. Pan Marian Bojko se nemusí stydět, protože on není členem zkorumpované politické partaje, která si nazvrací do úst, kdykoliv jde o to, že by mohla přijít o své socanské posty ve vládě. Vy jste tady už několikrát předvedli, jak jste vy sociální zbabělci a pokrytci. Pane poslanče, buď budete hovořit já věci, budu hovořit, nebo jak já chci, jsem zvoleným zástupcem lidu. Nepřerušujte mě. Buď budete mluvit k věci, nebo vás vypnou. Tak já si půjdu sednout vám na klín a řeknu vám to rovnou do vašeho mikrofonu. Takže. Já tam přijdu. No tak tu přijďte. Takže. Jestli tady někdo má za co stydět, tak jste to vy. My víme, jak se vám říká v Karviné. Hanzel desítka. Proč? Hanzel, to je vaše jméno a desítka. Komedie v přímém přenose. Poprosím, aby tady přišla ochranná služba. Takže, pane Hanzle desítko. Pane Hanzle desítko, takhle mě určitě neomlčíte, jasné? Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákalec. Jasné? Nechte mě vystoupit. Takže... Takže já jsem vás varoval. Pane poslanče. Vyhlašuju pauzu 15 minut do 16:45 a poprosím, aby se tady udělal pořádek. Děkuju.